No už dolů ještila. Líba moje milovaná. Někdy mi bude chybět. Ale jenom někdy. Milý kníže, rozhlásil jsem to do širokého a dalekého. Vidí to všichni, je mi to moc líto. Teď je ti to líto, ale před chvílí jsi mě nelitoval. Lumíre, slovanský pěvče. Proč jsi mluvil tak dlouho? A ve verších. Byla to trochu nuda, víš? My si tě, Lumíre, všichni nesmírně vážíme. Ale těch kníslovy bylo dneska trochu moc. Ale knížek, kdo hlučný, z vlky druží. Některý hosté se chtěli při mé řeči žalem vrhnout do ohně. A ty se jim divíš? Já ne. A ten závěrečný verš. Libuše, mrtvice. To si trochu přehnal. Kníže Přemysle! No to volá v dáli. Kníže Přemysle! No to... Kníže Přemysle! Ztráta milované ženy! Ale, paní Cictirade, přestaň lkát! Chlapče a povstaň! Co ty, mladík a panic, můžeš vědět o tom, co znamená ztráta milované ženy pro muže, viď by moji? Ale jo, něco o tom vím. Nedávno jsme vás s knížnou pozorovali. Že se nestydíš šmírovat knížete? Neví mě by moji, Šárka je můj svědek. Šel jsem náhodou v okolo a jí se to líbilo mnohem víc, než mě, abych tady... Nech ho by moji. Řetkev všechno stráví a sama pak žaludek zalehne. Jedu. Mládí. Upřímnou soustrast, kníže. Díky. Není třeba slov. No to není. To ne. Bez obinušku mluvit, to tě jako v křivolaké lučiště se obrátit. Čím více se včel člověk choulí, tím více se za ním sypou. V životě víc druhův, nežli klobás. Dokud míska, jít na líka. Na Štěpána není pána. Jeden za 18, druhý bez 20. Malé ryby, taky ryby. Zadrž, Lumíre! A zapěj raději píseň o Libuši. Potěš naše srdce svým nektarovým hlasem a staroslovanskou pop muzikou. Ale kde pak? Nemůžu prostě, no, jednak nemám naladíno a potom víš dobře, nebere se z jednoho vola dvou koží. Co tím chceš říct? Nic víc, že dobře tomu, že svině rohův nemá. Příjemnou soustrast, kníže. Já díky, vojene, díky. Přátelé, dosti smutku, pojďme na kance. Pojďme. Zase na kance? Tě taky nemůže napadnout nic jiného? My ti ho honíme a ty si opak hodíš na záda. To známe. Já jdu radši za děvčaty. Ty se honí daleko líp a nedělej u toho takovej povyk. Jdeš se mnou, Lumčo? Slyšel jsem to. To musí říct božský, moudrý Lumíre, on si na to hrozně potrpí. Dej se mnou, božský. Moudrý.
Lumíre? No, to už zdí líp. Nejdu. Sex mládenci není pro mě. Rozptuluje to mysl a tak už mi delší dobu trvá, než mi začne příštit.